Přeji krásný den. Mé jméno je Jan Wild a společně s mým kolegou Tomášem Slunkem vám představíme náš interaktivní plán školy. Studujeme na Střední průmyslové škole elektrotechnické v Plzni. Proč jsme si vybrali právě tento projekt? Náš projekt je vylepšením bakalářů, které využívá spousta škol. Snad každý učitel musel někdy hledat třídu s určitým počtem židlí, aby se do ní jeho studenti vešli. Nebo chtěl zjistit, zda se nacházejí v učebně počítače či nikoli. V našem projektu se tyto údaje přehledně zobrazují. Nejednou se nám stalo, že jsme si chtěli najít volnou učebnu na svačinu. S naší webovou aplikací nemusím obcházet každou třídu zvlášť, stačí si projít třídy jednoduše v telefonu. Zároveň ale, když jsem poprvé přišel na naší školu, nevěděl jsem, co kde hledat. Proto naše aplikace je rozvržena přesně podle toho, jak vypadá naše škola. Na škole se najednou mluvilo o tom, že by se na každou třídu umístila obrazovka s aktuálním rozvrhem, s čím jsme chtěli výrazně pomoct. Jednoduše by se například na Raspberry Pi otevřel prohlížeč s touto stránkou. Tímto projektem jsme chtěli usnadnit práci učitelům i studentům. My osobně bychom byli za tento web rádi, kdyby existoval již při našem nástupu na školu. Něco málo o projektu. Webová aplikace je navržena tak, aby si sám uživatel mohl vybrat, zda bude vyhledávat pomocí vyhledávacího pole, nebo zda se ke třídě dostane klikáním na budovy, patra a samotné třídy. Máme rozdělenou vizuální část pro telefon a pro počítač. Tyto rozdíly nejsou veliké, ale přeci jenom se toho na mobilní zařízení vejde výrazně méně. Jak probíhá komunikace mezi stránkou a uživatelem? Uživatel posílá HTTP requesty při zmáčknutí tlačítka na server. Ten mu dle jeho výběru odpoví. Zároveň server ukládá soubory sessions, což jsou lepší cookies. Ukládá je proto, aby si zapamatoval přihlášeného uživatele. Tyto soubory jsou šifrované. Zabezpečení. Již zmíněná komunikace probíhá za pomocí dvou metod, GET a POST. Metoda GET náš web využívá pro vyhledávání. Naopak POST, šifrovaná metoda v hlavičce dokumentu, je využívána pro přihlašování a v místech, kde by mohla být data zneužita. Zabezpečení uživatelských účtů a databáze. Hesla jsou jednosměrně šifrována, takzvaně zahešována, aby nebyla čitelná v databázi. Při vyhledávání můžeme speciální znaky z vyhledávaných frází a zároveň ošetřujeme databázi proti útokům na ní. Poslední část zabezpečení naší aplikace je, že náš web uloží, jaký uživatel provedl poslední změnu v informacích o třídě. Pro lepší dohledávání lidí, kteří dělají změny, které by dělat neměli. Frontend. Využitými technologiemi jsou kaskádové styly CSS a Bootstrap. Ty nám upravují vzhled stránky. JavaScript, ten využíváme společně s formuláři na vytváření getMethod. S tím využíváme Latte, což je součást frameworku Nete. Díky němu máme oddělenou vizuální část stránky od té funkční, což vytváří větší přehlednost kódu i větší bezpečnost projektu. Máme vytvořené šablony pro hlavní stránku, pro úpravu dat a pro režim celé obrazovky. Ve stručnosti funguje podobně jako klasické HTML. Navíc využívá proměnné a řídící struktury pro větvení a cykly. Backend. Zde máme kód s funkcemi. Tady je seznam nejdůležitějších funkcí. Obnovení API tokenu, získání rozvrhů, převedení rozvrhu do pole, získání tříd v patře, získání informací o třídě, získání rozvrhu učitele podle jména, vyhledávání podle čísel tříd, jmen učitelů a podle ostatních parametrů. Konfigurační soubor Neon. Tato součást frameworku Nete nám jednoduše ukládá přístupové údaje k SQL databázi. Jelikož kdyby se změnil nějaký údaj, tak by se musely měnit tyto hodnoty v celém projektu. To znamená, že kdyby tyto údaje měnil člověk, jenž neví,
kde všude je musí měnit, tak by na nějakou část mohl zapomenout a stránka by nemusela fungovat. Navíc využitím Neonu zvyšujeme bezpečnost. Struktura databáze. V databázi máme 4 tabulky. První tabulka je s obsahem tříd, kde jsou všechny informace o třídách. V druhé tabulce ukládáme učitele pro rychlejší přístup k informacím. Třetí tabulka obsahuje uživatelské účty s jejich úrovní oprávnění. Poslední tabulka obsahuje token, čili klíč, se kterým přistupujeme k API, vytvořeným naším předchůdcem, které bere informace z bakalářů. Tento klíč se obnovuje každých 10 dní a společně s ním se kontroluje, zda nepřibyli nějací učitelé nebo třídy. Toho se běžný uživatel ani nevšimne, vše se děje na pozadí stránky. Ale administrátor má možnost zkontrolovat učitele a třídy ručně v administrátorském panelu v sekci Úprava dat. Nyní si ukážeme, jak projekt vypadá. Toto je hlavní stránka. Po levé straně můžete vidět vyhledávací pole, návratové tlačítko a logo školy. Zbytek stránky zobrazuje jednotlivé budovy. Tělocvičny a dílny nemají patra, ale pavilony mají. Zde je vidíte. Po vybrání patra si můžete vybrat třídu. Rozvrh se na počítači ukáže jako vyskakovací okno. Naopak zde vidíte, jak vypadá projekt na mobilním zařízení. Se stránkou lze pohybovat nahoru a dolů. S rozvrhem lze pohybovat doleva a doprava. Toto je stránka pro úpravu dat. Uživatel musí být přihlášen, aby mohl cokoliv upravit. Každý uživatel si může změnit heslo. Správce administrátorských účtů může přidávat administrátory. Přidaná hodnota našeho projektu. Ukládáme informace o třídách, jako jsou typ učebny, počet židlí a přístupnost učebny. Tyto informace nikde nejsou uloženy a musí být pro náš web zpětně dohledány. Aplikace umožňuje lepší vyhledávání tříd podle filtrů. Rozvrh učebny nebo učitele může být zobrazen i bez nutnosti přihlášení. Třídy v našem plánu jsou intuitivně rozděleny. Rozvrh se může dát na celou obrazovku. A v poslední řadě náš web má tematické barvy školy. Co náš web neumí a proč? Web nezvýrazní v aktuálním rozvrhu změny oproti stálému rozvrhu. Proč, ptáte-li se? Jelikož bychom museli komunikovat s bakaláři dvakrát, což by výrazně zpomalilo naší stránku. Častá chyba aplikace. Při chybě na straně bakalářů se nezobrazuje aktuální rozvrh, ale stálý rozvrh se zobrazuje. Proto jsme přidali chybové hlášky při vyskytnutých problémech, které odkazují na stálý rozvrh. Projekt je stále ve fázi vývoje. Nyní pracujeme na vyhledávání volných tříd v aktuálním čase a taktéž pracujeme na vyhledávání podle počtu židlí a typu učebny. Budeme se snažit vyřešit problém s aktuálním rozvrhem, například uložením do SQL databáze. Webová aplikace je už dnes použitelná. Občas se vyskytne nějaká chybka, ale snažíme se ji v co nejrychlejším čase opravit. Děkujeme za pozornost a těšíme se na vás. Závěrem bychom chtěli poděkovat Plzeňské střední průmyslové škole elektrotechnické a všem, jenž nám poradili, jaké funkce by se hodily do našeho projektu, nebo co se jim na stránce nelíbí. A děkujeme i středoškolské odborné činnosti za možnost představit náš projekt. Na viděnou.